Krásný den, drazí přátelé, posluchači. Vítám vás u druhého videa v druhé sérii povídání o duchovních vědomostech. A dnes uh, si vyslechněte, prosím, video na téma emoce. Emoce jsou důležitou a nedílnou součástí naší osobnosti. A je velice důležité s nimi umět pracovat a chápat je a rozkličovat je. Protože emoce jsme nedostali jen tak z Bůh darma. Všechny části těla, které máme, všechny naše smysly, které používáme a zdokonalujeme, se je umět lépe používat, využívat jsou z nějakého důvodu. A emoce nám ukazují naše vychýlení se z našeho středu, z naší harmonie, z naší vlastně klidové zóny a toho, jak máme být. Takže všechno, co pocitujeme v emocích, Ať už pro nás vnímáno negativních nebo pozitivních, je pro nás zprávou o tom, že jsme vychýleni mimo své přirozené tvořivé energie bezpodmínečné lásky. Tak, jak jsme tvořeni, náš energetický systém je tvořen energiemi, tak, jak naše duše je esencí toho božího, té boží struktury energie, tak ta, ta vlastně není emotivní. To jsou energie, které jsou přirozeně hutné, laskavé a jejich energie je bezpodmínečná láska. Není to romantická láska, je to bezpodmínečná láska přijímající chápající a naprosto klidná, naprosto v nás e, laskavá, hutná, až skoro teplá, řekla bych. A tato energie, když se na ní napojíme, nebo vlastně dostaneme se do svého středu, e, lidé se tam dostávají různými formami, ať už meditacemi, nebo dýcháním, nebo jenom tím, že si lehnou na trávu a oddají se bez myšlenek, které je stresují, nebo které je nějak ovlivňují, tak přirozeně se do toho stavu dostávají. Je to vlastně úplně přirozený stav, když se odprostíme od toho světa, který, ve kterém žijeme, který nás ovlivňuje od toho systému, a přestaneme se zabývat nám, pro nás, starostmi, protože oni z toho vyššího pohledu to starosti nejsou. Ale my, když s čím více se stotožňujeme s, těm, s, těmi prož, s těmi situacemi, které prožíváme, tak tím více ty emoce také prožíváme. Takže. Být ve svém středu, ve svém klidu, s plnou oddaností vyššímu, tomu Božímu, znamená, že nepocitujeme emoce, jako je zlost, hněv, agrese, ale i neutuchající e, vystřelená radost. E, Vlastně i ty protipóly. A vlastně skrze emoce můžeme prožívat a vnímat naši aktuální nerovnováhu. A jak moc silné emoce máme, to nám ukazuje, jak moc jsme se odchýlili od našeho středu. Takže berte emoce jako Jakýsi indikátor toho, jak moc jste šli od sebe. Jak moc jste se například napojili na toho druhého, díky němuž si myslíte, že jste například naštvaní, neklidní a tak dále. Všechno, co vás provokuje, je, Vlastně pouze to, co ten člověk ve vás vyvolává, na co zraněného, bolestivého vám takzvaně brnká. Takže berte ten svůj život nyní vědoměji a veškeré situace, které vás. Jakkoliv uh, rozechvějí, takovou tou nepřirozenou, uh, někdy i nepříjemnou formou, berte jako dar, který k vám přichází, protože je to něco ve stylu, jako by vám to říkalo tak pozor. Tak tady ti ten člověk na něco brnknul. Někdo ti třeba v mládí ve, svém, ve tvém dětství způsobil bolest. Odmítl tě, i když třeba nechtěl, nemá cenu hledat viníky, vždycky se dívejte na sebe, na to, jak to proléčit. Jak nehledejte, ten za to může, to se mi stalo, protože mi to řekl, mně se to dotklo, jemu to nabídli a mně ne. To nevede k tomu, abyste se vyléčili. To vede pouze k prohloubení té dané bolesti. Takže doporučuji opravdu e, při prožitku pocítování těchto emocí se sklidnit, vědomě si to uvědomit, co se mi teď děje, a snažit se pochopit, v čem mám problém co je můj problém, na, če, na co mi ten člověk poukazuje, co je ve mně. Dívejte se v tu chvíli na sebe a protože pro vás je to dar. že přišlo v tu chvíli připomenutí se vaší bolesti, kterou nyní můžete proléčit, zaléčit, aby příště, až někdo vám něco řekne, tak se vás to nedotkne. A vy naopak... Tím, že zacelíte tuto trhlinu, hezky se proléčí, tak vy samozřejmě se posílíte a povyrostete. Stanete se celistvějším, jasnějším, stabilnějším, jistějším a blíže k Bohu. Takže to znamená, že díky tomu budete moci lépe. Naslouchat a spolupracovat na tom smyslu, proč tu jste. Bude se vám prostě a jednoduše lépe dařit a budete se lépe cítit. Protože když jdeme svou cestou, svojí duší, tak se nám pochopitelně v klid, máme klid v duši, štěstí a radost pocitujeme v té rovině, ve které. Můžeme a máme, a nejsme zbytečně vystřelováni z jednoho či druhého extrému. Je opravdu nutné si uvědomit, že sem na svět, na planetu Zemi, jsme se vtělili, naše duše se vtělila, převtělila, proto aby expandovala, rozvíjela se. Čistila se a plnila úkoly, díky nímž rostla. Ty úkoly vycházejí ať už z našich prožitých životů, tak i z toho, že vesmír také samozřejmě neustále expanduje. Je třeba se o něj starat a dbát, a proto. I sem na planetu přicházíme, abychom jí pomohli v tom dobrém. Takže to je vlastně přirozená cesta nás všech. A abychom pochopitelně měli určité pomůcky a ukazatele a hlavně motivaci to dělat. K tomu nám právě slouží emoce, k tomu nám právě slouží naše svědomí, které nám říká, jestli jdeme dobře nebo špatně. Ten, kdo se odvrací od své přirozené cesty dobra, se kterou jsem přišel, někde vzadu, jak se říká, moc dobře ví, že nedělá dobře. Pokud naslouchá svým pocitům, tak jeho kontrolka svědomí ho vede. Pokud pochybujete o své cestě, jestli jdete dobře, máte z toho strach, paniku, zhluboká tento stav prodýchejte a uvědomte si, že se strachem a s panikou nevyřešíte své obavy a nejistotu. Nýbrž s pocitem a vědomím toho, jednám-li uh, s čistotou, to znamená s žádným zákeřným záměrem někomu ublížit, tak věřte, že jste na správné cestě že pouze vaše mysl se propojuje s egem a to vytváří strach. A, ale duše se neobává, ta prostě je. A pokud se dostanete do toho stavu a budete v klidu, odevzdáte, odevzdáte tyhle ty pochyby, tak věřte, že se vám neuvěřitelně uleví a z lehkostí budete přijímat vše, co vám půjde do cesty. I kdyby to byly věci těžké a pro vás tu chvíli třeba nepředstavitelné. Ale to je pouze z toho lidského úhlu pohledu, neboli pokud se stotožníme s danou situací, my se identifikujeme k tomu problému, stáhneme se, vlastně se ním staneme, tím stěžkneme, vyvstanou strachy, obavy, nejistota a z toho vyvěrající emoce a jednání, které nás naopak uhranou tam, kam se nám jde tíže. Takže ničeho se nebojte. Tak jak jste, tak jak jdete, jsou-li vaše úmysly čisté, je to v pořádku a správně. Vy jste pro sebe ti nejdůležitější. Pokud máte ve svém okolí někoho, kdo si vás neváží, tvrdí vám, že jste zbyteční k ničemu, tento člověk, Není pro vás určitě na vaší duchovní cestě žádoucí. Věřte sobě, že každý lidský život, který je zde zrozen, má zde velký smysl. Nikdo tu není zbytečný a všichni uh, tu mají nějaký úkol. To, že někteří lidé se vědomě rozhodli, sobě, Že půjdou pouze za svým chtěním, mocí a nějakým si mamonem, to už je druhá věc, jejich věc. O ně se nestarejme, dívejme se na svou cestu, která je tu pro nás nachystaná, která tu je, my jdeme. A jsou-li naše myšlenky a skutky čisté, věřte, že i když kolikrát se zdá, že chybujeme, tak je to vlastně v rámci našeho učení. Takže opravdu se ničeho neobávejte. Vše je v pořádku, tak jak to je. Hezky se k sobě chovejte, láskyplně. Protože jste pro sebe ti nejdůležitější. Naše emoce právě nám ukazují, jak moc v tu chvíli jdeme proti sobě, nebo jak jsme odkloněni od sebe. A proto berte emoce jako posly vašeho růstu a změny, protože budete ližít v klidu a oddaností a tou jistotou k tomu vyššímu, bude se vám žít lehce a budete pocitovat ten smysl, proč jste tady o dost intenzivněji a jasněji. Věřte, že emoce typu naštvanosti, agrese, vás absolutně neposouvají naopak. Tím se blokujete, brzdíte a usazují se vám tyto energie různě po těle, což se pak projevuje samozřejmě ve formě nemoci, nemoce, emoce. Takže vždy, když dojde k něčemu, co ještě neumíte zpracovat, s čím si nevíte rady, důležité se zastavit, prodýchat, uvědomit si a přiznat si, proč se vám asi zřejmě nelíbilo určité chování toho člověka. A potom to uvědomění teprve pokračujte ve svém jednání a myšlení. Většinou opravdu nás lidé uh, nechtějí nějak ublížit, nechtějí nám ublížit. A pokud ano, tak právě touto metodou umíme zase vyeliminovat a rozlišovat lidi, které máme mít ve svém okolí. Takže postupně se vám budou do života dostávat pouze lidé, který, které na své cestě máte mít. A skrze emoce si budete proléčovat své bolesti, ať už z dětství, dospívání nebo i z minulých životů. Já vám přeji z celého srdce, aby se vám to dařilo co nejlépe. Abyste pocitovali, jak si pomáháte, když svým emocím věnujete pozornost, jakou si zaslouží a díky nim pěkně budete postupovat v proléčování si své bolesti. Tím i růst, tím budete moudřejší, stávat se moudřejšími a samozřejmě i silnějšími. Lehčeji obstojíte v konfliktních situacích a budete umět s těmito situacemi lépe zacházet. Budete se v nich umět prostě a jednoduše dobře pohybovat. Takže přeji vám z celého srdce, ať se vám to daří. Pokud budete mít na mne v tomto ohledu jakýkoliv dotaz, Můžete mi přímo pod video do příspěvku, do komentáře, do zpráv samozřejmě napsat. Budu ráda a těším se zase příště. Mějte se hezky!